ním. Jedna, jedeme! Máme, jesme to! Vy si to držte kluky sami, ano? Máte polikat, jo? Polikat, žádný privát. Máme! Držte kručičku hezky, jaký tam nespadne. Pomalu, máte čas. Koláče velké. Máš velký kousek, dělej, dělej. No, Lenko! Ano. Hezky rozkousá na spolknou. Jako ty děti. Hezky. Zůstal nám kolátky jenom na spolknou. Hezky kopejte. Paní Morová, hezký kručičku. A vítěz je ten, kdo rozkouše to sklo. A tak šlumělo. Že by ta slivovice dělala divy. Dokousejte tam, tak No co to toho nosem, vole? A myslím, že pan Bíbaský tohle, že je vítěz. Tak pan Bíba vyhrál. Pan Bíba má flašku, vám zůstává koláč.